Já jsem Kjelka, dneska se naší společné série z Benmaky Craftu s Bendou. Čus! A dneska máme na plánu i do jiné dimenze. Ano, dneska půjdeme za elfama. Už koukám na tebe, Bendo. Půjdeme je zabít. Jinak, mimochodem, mohli jste si všimnout, že tady Benda postavil úplně monstrózní, nevím co, Bendo, co to je? Jsou to mrakodrapy, nejdem si srandu. Lidi, je to jednoduše, zase prostě, je to taková mana farma, takhle to jednoduše řeknu. Jo, mana farma, já jsem si tady hezky hrála tady v domě, to pak ukážu za chvilku Bendovi a Benda tady postavil mezi tím tohle. No, je to mana farma, protože z toho důvodu já jsem to tady celý študoval ty blbosti s tou manou, fakt jako musím říct, že nám to zabralo hrozně moc dlouho času. Jednoduše, my jsme prostě generovali strašně málo many z těch 4, co jsme tady měli, tak jsem prostě musel vytvořit takovýhle, jakoby prostě na sobě, aby jsme ušetřili místo, tak to je na sobě v podstatě. A všechno se to dává sem. Zároveň si tady můžeš všimnout takový prskavky, vidíš to? Vidím. A vlastně ta prskavka jakoby by to buď měla snad generovat trošičku víc, nebo něco v tom stylu. Já jsem to moc jako právě nerozuměl, tak jsem to tady taky dal, aby se neřeklo. Dobře. No a v podstatě udělali jsme si konečně, já jsem udělal v pozadí videjka, jsem udělal konečně ty ingoty zelený a z těch jsem vytvořil konečně portál. Právě díky tomu můžeme ušít konečně do jiný dimenze. Tamhle už musím, můžete, ne, jen dobré, co? No. Tam už máme portál, vrať se, jdem se podívat do baráku. Já jsem to chtěl jenom ukázat. Ne, pak se tam vrátíme. Jej. Já ti chci ukázat, co jsem ti připravila. No, dobře, tak do baráčku a řekni mi, čeho si všimneš. Pirátský vlajky. Do baráku, říkám. Tak. Už máš krásný obývák. Užívej si to a já jdu koukat. A ještě nahoru. Já koukám. Ještě nahoru. Dobře. Ježiš, jaký tičky tady máš? Ano, tulipánky tam máš. Kaktusy. A ještě nahoru, no, pojď. To je prosím pracovna. To je super tyhle ty bloky, to se mi hrozně líbí tyhle ty blbostky. A tam koukám, že to, nevím, jestli jsme tady měli ty lampy. Jo, to jsme tam měli, to jsem tam dávala, když jsme dělali ty postele. Aha, no, nevadí. Ale to je super, jak to máme udělané. Tak. Krásný koutek jsem ti vybrala, já vím. Já jdu hrát. Dobře. Tak jo, jdem se podívat na ten portál, co jsme vybrali tamhle vzadu, protože jsme to chtěli mít trošku odstrčený, jakoby od tohleto celého místa. Maky se trošku bála, že by z toho něco vylezlo. Jo, buchy, co by přesně z toho vylezlo něco, a takže jsme to dali sem. Ale vypadá to luxusně. Můžete si všimnout, kdo kouká na simíky, nebo kdo zná simíky, tak to přesně vypadá jak simíkovský prostě ten... krystal. Jo. To, co mají nad hlavou vždycky. Přesně. Jinak, ale ještě chci říct, že to bylo fakt strašně složitý to vytvořit. Samotný portál ani jako moc ne, jo. Jasně, ale to je z toho dřeva, že tohle? Jo. Akad krom tadyhle Elven Gateway Core, tadyhle ta prostřední věcička, na to jsme právě potřebovali ty ingoty, nebo tak. Nuggety z těch ingotů. Jo, a sem jsme potřebovali ty zelený... Tady zelený to je jednoduchý, to je jenom tohoto dřevo a ten glowstone dust. Jo. Takže to je jednoduchý jak svým tady tohle, ten glimmering, prostě to jenom svítí, no. Jasně. A ještě docela těžký byly tyhle ty natura pilony, to je dělaný z jedných mana pilonů a ty byly celkem jednoduchý, ale ty natura pilony, ty se ještě museli jakoby, jak enchantovat prostě. No, fakt to bylo složitý, já to tady nechci vysvětlat, bylo by to zabralo hrozně dlouho. Dobře. A pak jsem tady ještě přehazoval tu manu právě tady do těch rybníčků, dejme tomu, jak to máme i tam. Do misky prostě. Misky, dobře. Díky tady těm tabletům v podstatě, jakoby, no, jako tu manu do toho nasaješ a zasídáš tady do tohohle, takže je to takový... Můžu to zkusit? Jestli chceš, počkej. Já ti to přepnu, hoď to tam do prostředka a uvidíš, jak se to nasaje do toho. Jako do prostředka, Maky. Počkej, ale ono to ale tam vidíš, nejde. Vidíš to? Měl prostě tam je ten krystal. Tam je ten krystal, je ten krystal. Ale jak to chápu, ale je tam trochu. Tak jdeš to tam ještě. Ty jsi jakoby v podstatě teďko ubrala, počkej, uvidíš, jak se to do toho nasává, jakoby, vidíš to? Ty paprsky. Jo, vidím. Tak díky tomu jo, se to v podstatě... Jo, ale už je tam víc. No, tak hoď to tam, já to se přepnu. A má to jinou barvu. Jo, právě. Já to tam takhle hodím, aby se to zase do toho nasálo. Bylo to v podstatě během chviličky. Jasně, už chápu, proč... No, už chápu ten blok prostě. Vidíte tady dole vlevo, tak už chápu, proč tam je. Jo, tak, já si to vezmu, odhodíme to tady. No a Maky, můžeš to zapnout. Pravým... Jo, prej mám kliknout sem, jo. Teďka, co když to nepůjde? Můžeš začít. A je to tady. Uuu. Ale musíme rychle, protože on se za chvilku vypne. Takže pojď, jdeme na to!
Já jsem něco? Ne. Já? Brej nic. Proč nic nedělá? Nevím, asi jsme tlustý. Nechce nás to přeteleportovat. Ven dopra, je to rozbitý. Proč to nejde? Můžu to zase vypnout? Jo, vypni to. Ať ne. Tam to nevysává tu manu. Nejde to! Nejde to! Duhá je! Já nevím, proč to nejde. Já počkej, nevím. To bude nějaký problém, to zase budu muset na něco kouknout. O co, že já už to úplně vidím, že to bude nějaká úplně totálně stupidní věc, ty kráso. Chceš, počkej, já ti nějaký věci dám. Co se děje? Hej, já jsem tam hodila lopatku. Aha. Vrátí se mi něco? Oni to sebrali, ne. Lidi, já jsem na to přišel, jakoby. Proto to maky teďko zkusila něco hodit. Ono... Ten portál není o tom, že my bychom... Maky, neházím všechno. Ty o to přijdeš teďko. To nevadí, si vytvořím nový. Tam jde o to, že v podstatě ten portál není o tom, že my se dostaneme do nový dimenze, ale my do toho portálu hodíme věci, třeba nějakou, já nevím, třeba Livingwood, jo, tam do toho můžeme hodit, počkej, já jen pro něj dojdu. A oni, ty elfové, by nám měli vyhodit nějakou jinou věc, prostě, jakoby... Jako takovej trade, jako kdybyste jste tradeovali s villagerama. Jenže villagerové jsou hrozně chamtiví přece jenom, že jo. Takže v podstatě my můžeme získat úplně totálně nové věci. A nebo tam můžeme házet bordel. A nebo takovej odpadek. Počkej, nejmám třeba tam Livingwood, jo, no. Schvál. Ale! Fakt mi to vyměnili. Máme a proč novej... mě tam ty věci nevyměnili? Počkej, hlalalalalala. Tak, okej. Co to je? Co to je za wood? Co je to za dřevo? Dreamwood. Dreamwood? Dreamwood. Čuč. Oh. A to je hezký dřevo. To někam použijem, Václave. Václave, já ti dám Václava. Jinak to koukám, že momentálně jakoby... No, takže ten Dreamwood můžeš získat jenom tímhletím. Jasný, tak tam budem házet bordel, ono se to fakt jako vyplatím. Chudáci elfové. A já si musím dělat novou sakirku. Maky, tak jsem na to teďko přišel, koukal jsem se teďko na Vikinu a teďko jsem vzal z našich zásob, co jsem já tady ještě vytvářel, když jste tady nebyla, když jsi byla doma. Můžeme do toho házet tady ten mana, co to je, mana ingot, mana ano. Steel ingot. Jenom se kouknu, kolik tam máme ještě many. Jo, ještě v cyklu, skoro to jistě nevyužívá. Když to tam hodíme, tak by ti z toho měli vyhodit se růžový nějaký ty ingoty. Házej to tam. Mohli bychom mít tím pádem růžovej ten armor. Jasný, házej to tam. Proj nic. Jo, počkej, možná za dva. Ještě se trefit. Jo! Hustý! Fakt, že jo? Počkej, dobře, tamhle je zombík, by the way. Pojď ho zabít. Nebudeš nám tady kazit obchody. Vůbec jsem do tebe netřískla. Já vím, že jo. V pohodě. Tak jo, Maky, tak sbírej. Dobře. Sbírej ty růžovky tam. Jako spíjem. Sorry, ale prostě mít růžovej armor, kdo by ho nechtěl. Co na to, Maky, říkáš, že ty bys si udělala růžovej armor a já bych si udělal modrej tady z toho mana stílu. Že bysme to jako otočili, jo? Ale já že konečně budeš kluk. No, možná, no. Jo? Tak jo. Tak jo. Možná v podstatě si můžeme udělat, počkej, tak když tam hodím celý stav, jo, ale jak to jde z toho? Je, ty mi odcházíš. To nevadí. Tady, Maky, ještě počkej, tady ještě ti nesu tady dalších 32, na, abys mohla měla z čeho kraftit, takže si udělej ten svůj armor, já si udělám modrej, jo? Aha. Maky, já si myslím, že spíš se ti... Ježišmarja, to je rozstavěný. Jako vážně? Jo. Dobře. Já si spíš říkám, že se ti spíš budou líbit to, ty modrý věci. Myslíš? Ukaž to! Je! Pozor! Ale... Vypadáš fakt se... Maky, počkej, dej si F5-ku. Koukám nad sebe. Proč máš sakra vidět zadek? A jo. Ale úplně jako kdybys... Počkej, ne, to jsou záda, jeli to. To vypadá... Dej shift. Ne, to je zadek. Není. Je ti vidět zadek. To jsou záda, čum na to, sundala jsem si kalhot, ty. No, když tak teďko ti vidím hezky zadek, no. To jsou záda, jeli to. Ale počkej, a já? Máš to celý. Ale oba dva vypadáme úplně jinak, každý máme úplně jinou helmu, vidíš to sama? A jo. A se zadu, jak to vypadá? Vypadám líp. Jakže vypadáš líp, to není fér tohle. Jo, a můžeme si teda vytvořit i ty různý nový ty
A ne armory, ježiš, meče, sekery. No, ale k tomu potřebuju to jiný dřevo. Jo, to já mám u sebe, tak já ti to udělám, ty styky z toho. Ale já chci růžo, jo. Pá, ty potřebuješ tyhle ty, takže tady máš nějaký. Dobře. A já jdu ještě rychle tam naházet. A normálně to dávám jako klasicky, nebo? Jo, úplně normální crafting. Co tam máš? Nic. Radši, viď. Koukej. Ukaž? Počkej, já to nevidím, tu dálku. Ježíš, slepej. Normální růžový ten meč, ne? Ne, vždyť je hezký oproti. Takhle vypadá klasický. O, a jo, on je takový menší. A to je hustý. A jde tam ještě něco? No, má pickaxe, můžeš i sekerku, všechno, cokoliv. Prostě, co tě jenom napadne z toho. Tak, já si vezmu ten další Dreamwood. Nás mi málo toho. Málo styku? Jo, chybí mi ještě jeden. Tak já ti dám ještě jeden, protože jako já jsem tam večko právě byl ještě vyměnit nějaký další, že jo, takže dej mi minutku, tady máš další jeden. Ty místo toho, aby si z toho dostala víc styku, tak z toho dostaneš jenom jeden ze dvou dřeva, víš. Je tak. To je docela jako právě na prd. Jdu si vyměnit prostě celý nástroje. Já jen koukám, že krumpáč se asi tady dělá úplně jinak. Ne? Jak se dělá? Stejně. A jak se dělá krumpáč? Normálně jsem ho dělala. Jo, ale já to koukám zrovna teda u mě, ty to máš právě asi z toho Dreamwoodu a já to mám z těch no. Livingwoodu. Právě já to musím mít z toho normálního dřeva, který je tady odsud, že jo? Jo, aha. Tak počkej, tak já to možná vezmu odsud a udělám si z tohohle asi torčky, nebo já jako nevím. Jo. Já to zadělám. Dobře. A nemáš nějaký tadyhleto dřevo ještě? Tady máš jedno. Tak. Chceš ještě? Jo. Prosím. Potřebuju si udělat další točky. Ne točky, no, twigy. Takže, okej, okay, mečík. Mečík vypadá u mě takhle. Mhm, tady máš ještě. Takový zvláštní. Okej, taky prostě zmenšený. Kolik má damage? Počkej, ještě najdu. 6. Ještě bych potřeboval jeden. Ale máš ho lepší. Jo? Koukni. Vyhoď mi je oba, až ti mi prosím se, že nějaký dřevo ještě. Ježišmarja. Koukám, ty máš Elementium Sword se jmenuje, já mám Mana Steel Sword. Ale u toho, jak máš ten damage, tak ty tam máš pak 18 a já 9. Takže vypadá to, že mám možná trošku lepší, veď jsem vyhrál. Jo, tady máš další. Jsem vyhrál v loterii, ale na, tak jsem... Ale houby. Vyhrál jsem v loterii, ale s tebou. Tak, to si vezmu, a okej, mám krumpáč ještě. Tak počkej, a rozdíl mezi diamantovým a tímhletím? OK, diamantovej? A tenhle ten, takový trošku větší je. Jo, jo, takhle v těch stranách. Jo, a o co je lepší? Má durability 300, no diamantovej teda daleko lepší možná. Jo. Ale nevím. Kolik má? Durability, to má, ten mana steel má 300, což jako za chvíličku se ti zničí. A diamantovej má 1200. Tak ten můj růžovej má 720. Cože? To není fair, hej. Ale, jako abych se přiznal. No. Že jsme dělali všechny tyhle ty blbosti. Zbytečně. Jenom kvůli podělanému portálu, do kterého nemůžeme vlézt, můžeme si z toho jenom udělat růžovej pitomej armor. To nevadí. Co, můžeme ještě to? Dá se, Co? Enchantnout? Hele, to nevím, můžeme to zkusit. Okay. Pojď tam zalézt, schválně dolů. Jdu schválně zkusit, nevím. Nevím, proto se ptám, že jdem to zkusit. Dobře, jdem to zkusit. Schválně, počkej, šup. Já nemám ten lapis. Ale jde. A máme někde tady zombíka. Taky slyším. Přineseš mi taky lapis, prosím. Dostaneš jeden. Jak jeden? Já potřebuji 3. Ne, minimálně. Jo, počkej, děkuju. To mě začíná štvát, kde je? Zap ho. OK, můžu mít Blast Protection Projector. A on může být třeba nahoře. Zase. Co jsem, máme tom Blast Protection maky. Třeba je nahoře, Vašku. Je to možný. Na čem máš to? Na armoru, jakoby na chestplateu. Jo. A může mít Unbreaking na stolu. Já mám Fire Protection 4. Fire Protection, jo? Na třetím. Tato je docela dobrý.
Fire Protection 4. Hmm. Já jsem si na to dal ještě Sharpness 2 a Venom 1, neříkej mi, že to bude dávat nějaký ten. Ne, ty jsi mi vzal lapis. Je, promiň, na. Hele, můžu těch hitnout. Jo, zkus to. Schválně. Dává to ten poison. Dávám. Já dávám poison. Já mám Knotback 2. A co je Venom 2? To je ten právě poison. To je dobrá věcička. Wow. A já můžu tam vydat ještě něco? Nemůžu. Ale vůbec nevím, ale jako musím říct, že docela fajn, asi dám ještě ten. Dobrý. Děkuju, že jsi mě tady chtěla zabít. Hele, co je na pickaxu magnet? Já si možná myslím, jestli to náhodou není to, že když to vykopeš, tak se ti to k tobě přitáhne. Jo, tak to beru. Tak se vám vykopej něco. Mám magnet. A ještě bych potřeboval lapis, abych si taky mohl. Jo, fakt to je hned ke mně. To je super. Počkej, dej mi to ještě, dej mi ten lapis, tak si taky chci zkusit ještě ten pickaxe schválně, co mi tam taky nabídne. Ostatní věci. Tak, tohleto, silk touch. Chcem silk touch? Potřebuješ ho? Magnet je lepší. Dobře. A ještě mám na tom XP boost. No, super. Schválně, to, je to vykopu daleko. Aby, jak to šlo ke mně? No, teď jo. To je super. To je super, já bych pak asi začala enchantovat knížky třeba. Někdy. Možná jo, to by možná bylo. Já jsem tam viděla ty 3 krásný procenta, jak jsem tě musela zabít. Děkuju. Není zač. Ok, lidi, to pro dnešek bude vše, doufám, že se vám to líbilo a myslím si, že jsme krasavci, viď, Vendo? Jo, máme konečně na sobě nějaký armory. A můžete napsat do komentářů, komu to sluší více, jestli mě nebo Vendovi? No mě samozřejmě. Já mám lepší helmu. A už vidím toho zombíka. Já jsem takovej, jak to říct, hubenej. Jo, já už vidím zombíka, vidíš ho tam vzadu? Za náma, já ho jdu zabít. Dobře, už umírám. Ok, lidi, tak uvidíme se u dalšího videa a mějte se krásně a čus! Čus!